přátelé, chtěl bych vás pozvat na letní školy, které budou jedna v Táboře, jedna v Štemberku. Pokud vás zajímá, jak držet rovnováhu, jak pracovat s někým, kdo je silnější, a rádi byste s ním spolupracovali, viď Pepe? Jak se umět dívat do široka, jak umět ustát náraz, jak držet rovnováhu, přijďte si zacvičit na letní školu, budu se na vás těšit, pa! Dorazte na letní školu. Nejlepší prázdniny to letní škola. Přijďte. Vojin Šterberg. Žádám o povolení opuštění ubytovacího prostoru na 2 dny. Tak jak je to s tím Štemberkem? Prosím vás, pro neznalé, nejedná se o český Štemberk na řece Sázavě. Nýbrž o moravský Štemberk, který se jmenuje pouze Štemberk. Není tam to přízvisko moravský. Ano, Olomoucký kraj, myslím. Tak tam to je, prosím vás. Ne český Štemberk, kde byly slavné letní školy v 90. letech aikido. Jo, prosím vás, tam. Děkujeme žijícímu Bedekru.